Dark byl jauča z elitního klanu. Starší klanu ho spolu s Wolfem a jedním dalším predátorem vyslali na BG-386, aby prozkoumali nouzové volání vyslané smečkou Youngbloods. Následně se zapojil do rozsáhlé xenomorfní epidemie na planetě a také se dostal do konfliktu s koloniálními mariňáky. Dark během svého pobytu na BG-386 pronásledoval a zabil mnoho xenomorfů a koloniálních mariňáků a jako jeden z mála predátorů úspěšně porazil Pretoriana v boji zblízka. Dark je však pravděpodobně nejznámější pro svůj neúnavný lov predalienů z BG-386, které nakonec zabil v útrobách pyramidy jaučů na planetě. Dark byl jediným predátorem na BG-386, který z planety unikl živý. Darkův příběh začal na neznámé planetě, pravděpodobně domovském světě jaučů, kde za přítomnosti svého klanového vůdce, Spartana, a elit, Wolfa a Huntera, podstoupil zkoušky nutné k tomu, aby se stal elitou. Rychle si osvojil boj zblízka a poté se naučil používat ikonickou zbraň Plasma Caster. Po dokončení zkoušek byl povýšen do hodnosti elity a spolu se 2 dalšími byl vyslán na BG-386, aby prošetřil nouzové volání, které vyslalo 5 jaučů Youngbloods, kteří se tam zúčastnili svého prvního lovu. Po příletu 3 elity zjistili, že na planetě probíhá obrovská epidemie xenomorfů a ocitli se uprostřed bitvy mezi vetřelci a koloniálními mariňáky, kteří byli nasazeni do boje proti této hrozbě. Po zničení lodi námořní pěchoty USS Marlow přistáli na planetě a Dark rychle objevil v džungli těla 2 Youngbloods. Nastavili jejich zápěstní náramky na autodestrukci, aby se jejich ostatky vypařily, a zajistil, že jejich technologie nepadne do rukou lidí. Dark následně vystopoval královnu xenomorfů do rafinérie v lidské kolonii Freyna. Když dorazil do rafinérie, krátce zahlédl Predaliena, ale ten utekl a Dark se místo toho vydal dovnitř za královnou. Probojoval se úlem a našel jen ohořelé ostatky již mrtvé královny, kterou předtím zabil osamělý mariňák. Spartan, elita, která poslala Darka do BG-386, ho kontaktoval a oznámil mu, že musí Predaliena, který byl ohavností, ulovit a zabít. Dark unikl z hořící rafinérie, ale ne dříve, než objevil tělo jednoho z elitářů, kteří dorazili s ním. Dark si vzal jeho smart disk, načež nastavil zápěstní náramek svého zesnulého bratra na sebedestrukci. Tváří v tvář boji proti Predalienům se Dark přesunul do starobylých ruin chrámu jaučů, která kdysi sloužila jako loviště pro jeho druh, aby získal vyspělejší zbraně, které mu pomohou v jeho úkolu. Nakonec objevil rodovou biohelmu, která kdysi patřila legendárnímu jaučovi. Dark si královskou přilbu nasadil a tam mu odhalila holografický záznam úplně prvního vítězství, kterého jaučové dosáhli. Dark se dozvěděl, že v chrámu leží zápěstní rukavice prastarého jauči. Vzal si přilbu místo své a vydal se náramek hledat, aby zjistil, že ji ukradlo Weyland Yutani a odvezl ji do svého výzkumného zařízení na planetě. Dark měl nyní za úkol vyčistit planetu od všech lidí tím, že získá rukavici zpět a použije ji k úplnému zničení kolonie. Poté, co zmasakroval mariňáky na místě havárie výsadkové lodi, uvízl ve starobylé bojové aréně jaučů, kde byl nucen bojovat a zabít Pretoriana a jeho dronové přisluhovače jednou rukou. Uspěl a za své potíže získal rodový kombastik. Dark se vydal dál hrobkami a ocitl se před objektem Weyland Yutani, který byl postaven nad vrcholem pyramidy jaučů. Po infiltraci základny našel Dark v jedné z laboratoří náramek. Poté unikl výtahem, který vedl do podzemí, do nitra pyramidy, kde na něj čekalo finální proroctví. Nakonec Dark dorazil ke starobylé hrobce svého předka a stal se svědkem holografického záznamu prvního úspěchu zajetí královny, ale málem ho zaskočila horda xenomorfů. Po bitvě Dark zjistil, že legendární lovec byl nejen jeho předek, ale že byl také pohřben v pyramidě vedle první královny. Dark čestně položil starobylý zápěstní náramek na rakev a nastavil ji na autodestrukci. Náhle se objevila ohavnost a srazila Darka k zemi. Oba spadli do starobylé bojové arény uprostřed jezera
roztavené lávy, kde se pustili do boje na život a na smrt. Dark z něj vyšel jako vítěz a odtáhl mrtvolu ohavnosti na samou střechu výzkumného zařízení nad pyramidou, kde ji na důkaz své převahy schodil na zem. Když byl jeho úkol splněn a zařízení mělo explodovat, Dark na palubě své lodi uprchl z planety. Když procházel chodbami, ostatní jaučové se mu v jeho přítomnosti klaněli v úžasu nad výkony, kterých dosáhl. Dark přikázal navigačnímu systému lodi, aby vytyčil kurz k planetě, která měla být místem jejich dosud největšího lovu. Xenomorph Prime. Tak, toto byl celý příběh Darka, jednoho z legendárních jaučů. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.